Ukážeme si zdvihy jednoručky na biceps. Těch verzí je víc, už podle toho názvu samozřejmě zařadíme do procvičování rukou, tedy bicepsů. Těch verzí je víc, my si dneska ukážeme s tou supinací, to znamená s vytáčením. To vytáčení je dobrý v tom, že víc zacílíme na tu krátkou vnitřní hlavu. Takový ty nejčastější chyby je zase přehnaný cheating, kdy to tam hážeme tělem, takže to tělo by se mělo hýbat minimálně možná v těch posledních opakováních, proč ne, nebo nějaké vrcholné sérii, ale my bychom se snažit být rovně a co nejvíce snažit vytočit právě tu ruku. Ukážeme si, tady bych moc toho neřešil, samozřejmě těch variant je víc, ukážeme si v dalších videích, ale teď si ukážeme teda ty zdvihy s tou supinací, s tím vytáčením.